Z textovárně zde týmu Škoda Vladimír Berger startuje s Eduardem Perským. Vladimír Berger jezdil dlouho se Škodovkama, potom vyměnil Škodovku za zahraniční značky, ale zase jezdí se Škodovkou a jezdí pořád skvěle. Takže zase toto auto, až uvidíte na rychlostních zkouškách, bude určitě prášet velice. Thank you.
Je to Vladimír Berger a Eduard Berský. Zároveň čtvrtý ve skupině S1.